se na našeho breaka a dneska tady mám další video z Minecraftu. Dneska tady máme takovou mapu, která se jmenuje Minevolution. A tahle ta mapa je naprosto luxusní. Tuto mapu jsem už před hodně dlouhou dobou jednou točil, možná dvakrát, teď nevím. Nicméně tahle ta mapa je fakt stará. Je to na verzi 1.8.1 a v podstatě o co jde v této mapě? Jde v podstatě o to, že máme jenom krumpáč a budeme minovat tenhle ten stone. Nic víc. Jenom budeme minovat tenhle ten stone a díky tomu stonu budeme získávat prostě nějakou měnu. Za tu měnu si budeme kupovat nějaký pomocníky, kteří nám budou pomáhat minovat tenhle ten stone a budeme získávat zase víc peněz. Za to investujeme, budeme mít ještě víc peněz, pak se nám něco zase novýho odemkne a takhle dál a dál a dál. A v podstatě já jsem, jak jsem říkal, už tohoto minihru jednou točil a vím, že tehdy mi to strašně bavilo, ale nikdy jsem to nedotočil, tak jsem si říkal, hej, doha je tak. Dneska bych to mohl konečně natočit, že bychom si to konečně dohráli do konce a strašně se na to těším, ty krásu lidi. Na féra strašně se na tu mapu těším jak svin, protože ty krásu, ta nostalgie, když jsem to hrál před tou dobou, je fakt velká. Takže lidi, dneska se do toho vrhneme, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like a když tady bude klasicky třeba 800 likeů pro tu mapu, tak to bude vážně super a asi tak, takže jo, jdeme se do toho vrhnout, jdeme minovat tenhle ten stone. Poslední na začátku, jak to můžete si teďkom tady všimnout, jsme vymajnovali nějaký stone a získali jsme z toho stone do banky. Jednoduše, prostě nám přibyl stone do banky. Na féra, nic víc, nic míň. A my tady musíme jenom prostě minovat. Musíme jenom minovat a prostě čím víc budeme minovat, tak tím se nám budou odemykat nový krumpáče, automaticky se nám vyměnějí, což je super, nemusíme nic vyměňovat, nic kupovat. Potom se nám otevře i nová jakoby sekce. Hele, už mám stonový pickaxe najednou. Mám najednou stonový pickaxe, prostě z ničeho nic mám stonový. Potom se nám otevře i nová sekce právě s pomocníkama a podobně, jak jsem říkal. A hej, prostě je to super. Já vím prostě, že i tohoto třeba i točil tehdy i House před tou hodně dlouhou dobou. A jako prostě ta mapa je super. Nicméně koukám, že už se nám otevřeli teda pomocníci. Otevřel se nám Stone Dwarf, takže teoreticky mohli bychom to rovnou jít tady koupit. Čušně na to, otevřelo se nám vlastně tohleto, otevřel se nám jakoby krumpáč, tohoto má být teda jako stonovej skřítek v podstatě, který bude kopat za nás jeden stone za sekundu. Což je paráda. Takže jo, takhle v podstatě budeme získávat peníze. Takže jednoduše já musím nakopat 50 stounů, aby teda on za mě začal teda kopat. Což je teda prostě super, že jo. Šup, takže máme 50. Vezmeme si teda jednoho toho skřítka a on teďko vykopává jeden stone za sekundu. Napravo si můžete všimnout, že do banky nám furt neustále přibývají stony, což je paráda. Takže asi tak, hej, dobrý, už máme ještě někoho, kdo za nás teďko dělá nějakou práci, já tady v podstatě nemusím vůbec bejt, že jo. Teďko když to kopeme oba dva, tak jako je to takový jako rychlejší, že jo. A za chviličku budeme mít vlastně 50 těch stonů a můžeme rovnou zase koupit dalšího v podstatě. Takže já už tam rovnou teďko jdu, jdeme si tady dát helpers a 50, paráda. Už máme teďko dva, který za nás momentálně teďko teda kopou. A je to daleko rychlejší, je to prostě hned rychlejší, je to prostě, já nevím jak to říct, já tyhle ty minihry prostě mám hrozně rád, i jak v Minecraftu teďko, nebo prostě i na mobilu, prostě jaký tyhle ty klikry a podobně, já to prostě mám strašně rád, koukám, že mám 60 už ty kráso, mohli bychom si koupit další ty kráso, šup, už jsem si koupil teda další, už máme momentálně 3 tyhle ty dwarfy stonový, což je super. A rovnou můžeme koupit dalšího, ty kráso, šup, koupíme dalšího, paráda, už máme 4, už to jede strašně rychle, že už na to, jak to totálně jede na ruce. Co jsem dostal, power up, you mine twice as much, za 200 stonů si můžu koupit power up, který v podstatě značí to, že budu vydělávat dvakrát, nebo budu kopat dvakrát víc, než prostě doteď. No to je docela dobrý, ne? Tak se vykopeme teda, aby jsme měli 200 a koukám, že už mám ironovej ten, už mám ironovej pickaxe a otevřel se nám iron dwarf, paráda, konečně je tady nějaký velký upgrade, takže super, hele, 200 vyhodíme a máme teda teďko, jo, už kopeme plus 2, nahoře nám to padá v plus 2, takže paráda, už teda kopeme víc než předtím, což je super. A nám se tady otevřel teda iron dwarf, který je za 250 a on kope 6 stonů za sekundu. Tak to už je docela hodně hustý. Za 200 pádio, ty kráso, to se potom vyplatí. Já si myslím, že tady bychom si mohli nabrat tak 10, možná 20, aby nám to teda pořádně vydělávalo prachy. A uvidíme, jak to potom bude.
Uvidíme jako jak to potom bude rychlý, ty krásu, ale teď to je docela dost rychlý, abych se přiznal. Teď to vypadá hodně dobře, ty krásu, já se jdu koupit dalšího toho dwarfa. Hele, raz, dva, tři a čtyři, už jich máme 10, a čušťá, jak to jde rychle, po desítce. Na fera, po 10 to jde nahoru, čušňá to, já už můžu koupit dalšího. Wow, jak to jde rychle, čušťá to. Hop, dalšího, počkej, dalšího kupu, paráda, dalšího koupím. Já si jich koupím 20 a toto poletí jak svinci, myslím. Hele, dalšího můžem koupit, ještě dalšího. Během sekundy v podstatě můžete koupit dalšího už. Wow, lidi, čušťá to, teďko po 20 se nám to stoupá. Ty krásu, takže já tady můžu během chviličky jenom prostě čekat. A počkáme si teda na Iron Dwarfa, aby jsme ho rovnou koupili a už nám to bude vydělávat prostě 6 za, no co 6, 26 za sekundu nám to vydělává. Wow, ty kráso, a zároveň jako tak si můžete všimnout, tady budeme mít strašně moc minerů, kterých potom budeme tady jakoby používat, ale to budou jakoby jiný, zase třeba na nějaký jiný měny a podobně, že jo. Tady máme teda dalšího zase, už jsem si koupil další dva Iron Dwarfy, ty kráso, už to vydělává 3x6, jo, wow. Wow, 4x, já jdu taky minovat, jo, já třeba jako vůbec nemajnu. Hele, dokonce jsem dostal power up, collected hardened iron, mine 4x, jo, 4x víc, počkej, tak to je za 400, no tak to vykopnem. Wow, teďko dostávám plus 8, nice. Tyhle se ani ten stone už v podstatě nemusím minovat, já v podstatě mi stačí, když tady budu jenom čekat a oni to vymajdujou za mě, ty kráso, já můžu být takový ten lenoch, který v podstatě jenom tady takhle si hezky zabuje a oni budou minovat za mě. Ty kráso, ale musím říct, že ty peníze jedou jak svin, hej. Tady dokonce můžeme nakupovat i po 10. Hej, tak to bychom teoreticky mohli, už tady nakupíme po 10 a jo. Za 500 stonů v podstatě, už mám 50 tady, jo, 50 tady z toho jede a tady, no hej, to je za 2500, no tak to kupovat teďko nebudem, ale nakoupíme to, abychom tady toho měli teda 10, to bych teda celkem jako ocenil, kdybychom tady toho teda měli 10, ještě chviličku jednou, paráda, a wow, ok, teď už to potom můžeme teda nakupovat taky po 10, takže já si myslím, že po 10 bychom to tam teoreticky taky potom mohli teda nakupovat. Já se teďko tady chviličku ještě budu minovat, jinak za chviličku by se nám teda potom i měli odemknout, když se kouknete napravo, tak tam máte upgrades. A to já osobně teda vůbec nevím, co by se nám v těch upgradech jako by mělo odemknout, to teda jako vůbec nevím. A jakoby, já si tu mapu vůbec už jako nepamatuju, já si tohoto jediný pamatuju, že se nám takhle odemykali nějaký ty helpsy a podobně, ale v upgradech teda fakt nevím, co se nám tam odemkne. Jako vím, že jsme měli tady ty power upy, to jsou v podstatě upgradey, ale jaký potom upgradey tady budou, to teda fakt nevím. Hele, nicméně máme 5000, takže já bych si teoreticky koupil nějakýho helpera dalšího, tady za 500, aby jsme tady teda měli jakoby stováka. Takže to je super, tady máme teda 100 za sekundu a tady bychom mohli mít, tady plus 10, super, ty krásu, hej, wow, počkej, 2500 během chviličky nám tam naskočí, wow, ty kráso, to už je fakt hustý, jako jak prostě ty peníze jedou rychle, já tady v podstatě fakt už můžu jenom chviličku čekat a hned nám tam vyskočí další prostě 10, to je super. Já v podstatě už nemusím nic dělat, já nemusím vůbec minovat, ty kráso. Hele, už mám 50, hele, pojďme teďko ještě chvilku minovat, budeme ještě chviličku minovat, ať máme prostě vyminovaný ten stone, aby jsme se neřeklo, že já tady vůbec jako nic nedělám, jo. Já jsem tady jako to začal, tuhle tu revoluci. WTF, co jsem to dostal? Collected Nugget Miner. Mine nuggets from the infinite stone. Aha lidi, ok, za 1000 stonů vyhodíme to a už teďko momentálně máme novou měnu a to jsou nuggety, takže máme teďko minujeme nuggety. Zlatý nuggety momentálně teďko minujeme a za chviličku by se nám teda tím pádem podle mě měli i odemknout i nuggetový mindři, pokud se nemýlím. Takže v podstatě budeme minovat i jako nuggetky a oni budou minovat nuggetky, prostě jo, bude to super, ty kráso, takže nejen kopeme stone, ale už dokonce i nuggety goldový, paráda, tak super, máme teda další upgrade, ty kráso, nová měna a jsem na to hodně zvědavý, jako jsem hodně zvědavý potom na ty upgrade, jestli třeba tam budou třeba i upgrade jako nějaký miny jiný, nebo já nevím, hele, unlocked gold dwarf, jo, už jsme si vedemkli dwarfa,
paráda. Už tady máme novýho dwarfa a to je za 70 nuggetek si můžeme koupit jednoho goldového dwarfa. Což je docela jako předražený, abych se přiznal, ale tak okej, no. Já si mezi tím tady koupím ještě další toho ironového dwarfa, abych měl stováka. A tady chci, aby jsme měli teda takovou dvoustovku, to by mohlo být fajn, ne? Ono to nefunguje, nebo jako vat. Tak dvoustovku a tady bychom teoreticky taky jako si mohli třeba nakopat i tu dvoustovku jako. Protože během chviličky jako já na to mám peníze, jo, ale dvoustovku a dvoustovku máme, takže paráda. Já potřebuji teďko jenom teda 70 nuggetek, aby jsme si tam teda mohli koupit toho goldovýho dwarfa. Takže během chviličky já tam v podstatě jenom zajdu a už to rovnou koupíme. Hele, máme 70, takže tam teďko zajdem a rovnou si prvního koupíme. Takže už první teďko za nás teďko dá, teď tam kope. A už to vyděláváme teda dvakrát tolik, než jsme to kopali předtím. Takže super, což já jsem za to osobně rád, že to pojede zase dvakrát rychlejc. A za chviličku koupíme zase dalšího a dalšího, pak se nám odemkne gold miner, nebo něco takového, já nevím, něco podobného, prostě něco s goldem taky to bude. A to bude vydělávat zase víc. V podstatě jak s tím stonem, vždycky takhle podle mě by měly být vždycky dva, jednoduše chápeme. Takže jo, asi tak, hele. Ok, vezmeme si teda dalšího dwarfa. Už nám to teda vydělává dvakrát, teď nám to bude vydělávat třikrát tolik, což je taky super. Hej, já nevím, mě prostě ty minihry bavěj, jak syň, prostě jak si furt můžete takhle upgradeovat, chápeme se, prostě furt takhle pokračujete dál a dál a dál. Je mi škoda, že tady nemáte třeba nějaký tabulky, že pro co, abys měl, tak co musíš udělat, nebo jako, víte co, že vy prostě minujete a očekáváte, že se něco odemkne. Ale já prostě nevím, co se má odemknout, jo, to je ten největší problém, já bych jako bral, kdyby se mi tady ukázal. Jo, hej, musíš minovat ještě o něco díl a odemkne se ti tohleto, jo, to by bylo celkem fajn, koukám, že mám 140 tady kecám úplně jak debil. Okej, okay. Koupíme dvakrát, tím pádem máme čtyřikrát, dobře, můžeme zase minovat, dostaneme krát pět. Ty kráso, hej, já tady udělal, že jsem se nějak rozkecal, to je šílený. nevadí, hlavně, že to všechno jde, ale teďko jsem nedostal dlouho žádný power up, ani žádný upgrade krumpáče, i když to si myslím, že stejně už bude jenom diamantovej. To je docela zvláštní, že už bude jenom diamantovej, možná potom bude jakoby nějaký enchantovaný nebo něco takovýho. Ale vůbec jako třeba nevím. Hele, už mám zase ty kásové. Když se vlastně do těch upgradeů, by the way, tak čušťáte, vy tady máte jenom back cedulku a pak tady vůbec nic jako není. Jenom takhle sem, takže tady podle mě co spadne. Hele, už se mi odemknul gold smelter, takže jdeme se na něj kouknout. To je v podstatě teda novinka. Já jsem si myslel, že bude gold miner, ale tady máme gold dwarfa a tady máme gold smeltera. Což je teda smelter teda v tom, že bude to vykopávat 6 nuggetek za sekundu. To je v podstatě to samé jak tamhle. A kolik za to chce? 400. OK, tak já si spíš asi nakopu ještě tohleto. Nakoupíme si právě tohleto, ať máme teda jakoby těch 10, že jo? To by bylo celkem fajn, kdybychom měli těch 10. A potom teda budeme kupovat toho smeltera. Dobrý, takže já teďko asi teda půjdu asi kopat chvilku. Dostávám jenom jednu nuggetku z toho. Už bych taky chtěl nějaký power up zase na to, ty kráso, ať máme prostě rychlejší kopání, ať dostáváme z toho více těch nuggetek. Bylo by to super. A tak, chápeme se, no. Ok, takže já si ušetřím ještě 400 těch nuggetek a koupíme si smeltra, což by mělo být podle mě během chviličky. Já to koukám furt tady. Zároveň koukám, jestli se mi náhodou neodemknou nějaký nový upgrady, ale přičem už mám 400, už to tam můžeme koupit. Jdem to koupit za 400, šup, a už to vydělává teda 6 nuggetek za sekundu, paráda. Takže tím pádem 16 nuggetek za sekundu a ty tady ho to ani nepočítám, protože na to už mám 256 000 stonu, jo. V podstatě ten stone už v podstatě ani nepotřebuju. A, hele, co jsem dostal? Golden Shower Human 4x do nuggets, aha. 4x víc nuggetek než doteď, ale potřebuju teda mu 500 nuggetek, takže to bude mít během chvilky. To si koupíme hned. To se mi celkem hodí. Tak hele, šup, 500 golden shower a dostáváme teda 4 nuggetky za jedno vykopání, takže dostáváme daleko víc. To je super, to je opravdu super, tím pádem dostávám 20. Já jsem si koupil jedno gold smelter a tam máme 10, takže to je 16 plus 4, to je 20, takže yes, teďko dostáváme teda 20 nuggetek za sekundu, nebo za jedno vykopání, což je teda parádní. A celkem jako si to užívám, je to super, paráda. Já si myslím, že bychom si mohli koupit teda dalšího asi smeltera.
boom za 400. Možná bychom mohli upgradenout ještě dvarfa, ale to bychom si spíš asi upgradeli pomocí už tady těch 700. To asi potom. Tady můžu koupit dalšího za 400. Super, jdeme rovnou zase ještě minovat, ať máme zase víc ještě nuggetek. Možná si ušetřím těch 700. Nebo si ušetřím spíš. No, možná jako za těch 700 to je celkem jako zbytečný, když za 400 dostanu víc možná. No chápeme se, prostě je to takový jakože už mech, že už si musíte rozmýšlet, co koupíte. No, za chvilku se nebudu muset rozmýšlet, ale hele, koupíme za 700, takže tím pádem mám 20 plus 18 plus 4, no už je toho dost. Je toho vážně dost. Takže paráda, já už jsem spokojený, já jsem na Fera spokojený, jenom doufám, že za chvilku teda dostaneme snad nějaký teda zase upgrady, protože už by to jako něco zase chtělo, aby jsme teda minovali zase rychlejce. Koupím zase další tohohle smeltera za 400 a rovnou hned zase za 400, paráda. Takže to už mám 6x, chtělo by to možná ještě víckrát, ale tak počkáme si chvilku. Počkáme si, už mám taky, za 400 už můžu koupit, já bych chtěl ještě 800 nebo 1200, aby jsme měli minimálně, abych tam teda šel s tím, když už tam půjdu, aby se to mohli koupit 3x, takže během chviličky to budeme mít. Dobrý, máme 1200, takže to koupíme. A tak, co tady máme, takže 1, 2, 3, 4, takže máme krát 10, tím pádem 60 plus 20, takže 80, paráda. 84 teď za sekundu můžeme vykopávat, wow, to je fakt super. Takže koupíme rovnou tady tohleto, tím pádem už máme 90 a ještě počkáme na 700, už máme 100 za sekundu momentálně. Easy, paráda, já jsem spokojen. Dobrý, hele, rovnou tady koupíme dalšího za 10, tady si možná počkáme, aby jsme měli zase dalšího. Nevím, jestli se nám šetří spíš ty 4000 nuggetek, ale no, tady si nakoupíme už na 15, nebo až bychom měli 20 a pak si koupíme asi spíš tohleto, protože no, taky jako je to lepší, když to koupíte pozvolna a pak to tam naházíte prostě pomaličku. Chápeme se. pak je taky velký skok mezi tím, když to koupíte, hele, a ok, paráda, už máme teda taky další 400, 19 a 20. Super, takhle, tak já si teď komu tady ušetřit nějaký ještě peníze, nakopeme ještě nějaký tady kameny, kameny nakopem. A uvidíme, zatím se mi teda teďko fakt dlouho nic ne... O, yes! To je zrovna, když vždycky řeknu, že se mi dlouho nic neupgradelo, tak vždycky najednou dostanu nějaký upgrade nebo power up. No, už se mi dlouho jako nic neupgradelo. Tak ne, tak ty... Co? Vážně jsem něco nedostal, co jsem dostal? Midas touch. You mine twice as much nuggets, drop to purchase. Takže dvakrát zase tolik nuggetek, než jako, jak doteď. Takže dostávám, nebo možná nejen nuggetek, koukám, že dostávám 36 těch stonů a 8 nuggetek. Takže to je celkem super. 8 nuggetek a 36 stonů teďko dostávám. Takže volo se evidentně tyhle ty upgrady, když to máte krát něco, tak se to evidentně počítá asi už i jako i na stone, ne na ty nuggetky, nebo aspoň mi to teda tak přijde, jo. Nevím, jak to je, jo, je to možný, není to možný, nevím. Nevím, ale vypadá to asi tak, takže asi tak. Ok, mám 10 táců, takže si jdeme koupit zase dalšího dwarfa, ať vyděláváme daleko víc. Za 4000 a za 4000 a zase za 4000, už máme 50. Tady máme taky 50, takže bychom to spíš mohli víc upgradenout ještě tady. Dobře, už mám 80, 90, chtěl bych to 100. Paráda. Tak, he, já jsem spokojený. Já jsem na Fera lidi spokojený. A myslím si, že bychom to tady mohli asi možná dneska ukončit, že jsme v podstatě docela dost namajnovali to zlato a i ten stone. Namajnovali jsme toho fakt ranec. A jsem zvědavý, co se nám upgradene nebo ukáže do příště. Takže asi tak, uvidíme se ještě u dalšího dílu a zatím se mějte. Tak jo, čus.